takže já vás vítám nové videa z této série Survivor Starcraft Village a já se tady toto spavnu a za tak, co spavnu já, tak já bych se myslel, jak je už dneska kopat cobblestone, aby jsme mohli spavnit dravené nástroje. Takže já to tady zavedeme vykopat a kopat pod seba. Tomu je jasné, že to nejde. Ale že to vlastně glavno, to je to dobré. Ale možná musím postavit zabavit. Já si proužil, to je dobré. No a mě už zvětšil kumbat. Máš kafták? Jo, může se vykaftit. Aspoň dva. Obvykle se vykaftil jeden. Další. Já zase dám styky. Mám. Máš to dát spát tento komorový pickaxe. Aha, další uhličko. Já to vykopám ten gajver, protože může mi vypadne. Vypadá. Dostuje toho gajvu. Starší z toho gajvu si můžeme něco postavit. Ale já to asi to vykopat o to. Ještě tady. Ještě tu. Dost toho je toho už. Když nemáte uhlí, když nevíte najít uhlí, tak stopte to, že zemáte dřevo a vypáte si dřevo. Z toho dostanete dravené uhlí. A to asi musí spavit z toho důvodu stoučky. Zase povedať stoučky. No asi nebylo. Jsem podíval, bo mi vypal stoučky. Povím stoučky. Stoučky. Co to je? Kol. Blokov kol, ale lepší než ten kol. Co najvíc se může. A další. Kdyby se někdy, když to bude už epizoda, nevím koukota, že to bude epizoda 102, tak to by se spalo, víte co? Já by se nová, nějaká 20. epizoda, já by se tady, ještě tu, by se tu takto ubytoval někde. Pod zemu. A prebačte, že tady pejskot, ale já se jdu prestěhovat, to by něco. Jde se prestěhovat do jiné izby, abyste jich nepočuli. Já si tady dávám, že abyste jich nepočuli. Nepočuli těch ptáků a my máme ptáků a dva pávičky. Máme auto, nebudeme to vás vypávat. To nás asi nezaujíma. Nezaujíma to, kdy najdem iron. Nevím, jak by dlouho měla být ta tóna, ale jakých 15, 14 minut. Abo keby nespravíme hodinový speciálas, keď to bude nějaká už daleká série, už by se robila i hodinové speciály. Jako hodinové speciály by se robil. To by se asi robilo, kdyby to nějaký stream by se robil. Stále si jako aplikaci a můžeme potom streamovat aj. Tak, tu zaberem. A gejvu to já fakt dost. Musíme kopat takto. Může to už vypadá.
Ne. Aha. Ale gledajte, to je jak dost. Ještě je pod tímto. Není už. Takže tam už není. Já točím teraz 5 minut. Takže ještě to teraz už bude. Ještě 10 minut budeme točit. A fint. Máme druhý fint. Já se najvětšího dostavu ven. Zabereme tady. Já jsem takto označit, tady na toučku, aby se věděl, že tady já bývám. Nebo jsem stálo na počítači, že jsem byla i do podzimí. Můžete se asi postavit nový, abyste mě nebyli. Protože si to nijak neoznačí. To bylo nenašel. A točím na hulavený lepistky. Skladba. Takže dneska je video z této série. Se to připojí. Tak to bude. No, to by se dalo pochybovat, ale tady je dost toho. Já tu mám asi ten hodný crafting table, kde si můžu stavit to. Já si splavím vejc, tak, potřebujeme, tak, čestky, mám ten fintý, aha. Ale mám ještě, ještě mám dost dlouhýčka. Ještě tento není to ta věc jedna, ale jinak si potom stáhnem. Aby to vypadalo, že to je na počítači, že to je točené tak. Kombač nechal by ho můžu schovat. Ale byl jsem aj v skrině. V skrině jsem něco dělal tam. Ale to vás nemusíte zaujímat. Spalo se tam to. A mám jedno hnivé potato. Dobre. To se mi ľúbi. To můžeme spavit. Jak se to volá? LSD? Alebo FSD? Nevím. Si můžeme spavit taky potato. A to by bylo tak dobré, že to když zjistilo, tak se dáte robit také blbosti, ale buď se to funguje. Ještě. Na těchto nových verziích už by to mělo fungovat. V těch starých asi ne, ale... Mám ještě Markov 1.15 na velké tableti, o té se jde stala a potom pickaxe nebude potřebovat. To bude schovat tyto věci. Nemám žádný XL ani nic taky, nemám. Ale co by se si stáhl na lecem, to by se podvádzal. To si ho nebude stahovat, ale normálně kouknu na to video a řeším si ho, že to na YouTube, ne, tak to takto nahladím jiným. No nevíš to tady žádné ovečky to bude, ale je tady voda, to je dobré. Už by to bylo to. Agent jezdit, ano. Když zaváme ještě nebylo spíš. Opět. Co nechcel. Mám pšenicu. Potřebuji mít kolko 15, 18 pšenici, aby se si mohl koupit emerald, ale písek! No tak ten se chtěl, můžeme si spavit okna. To je důležitý písek. Písek je ten důležitý. To je, co bylo s tím, to je na ní.
Už točím 10 minut. Budu točit ještě 15 minut. No tady vytrží to písek. Ježi, počím sepku. A hena. Chci mu zabít, nebo ona si padne. Ne, ona se dotýká. To blbá. Chci mu to vyjet. To vyjet. No tady mám ten stůl, máme ho moc zavidím. Já jsem si dal alou zde, aby nebyla noc. Je to tady si tady vykopem. A ten pikek můžem. A ty pikek by to bylo vyšší ajde. Potočku. To je 6 drva, já se spomínám, že to ten pikek. To je ještě zpátky. A jdeme zpátky do vylejčky, jdeme tam dole. Aby se to vyšel vykopat. Točím 11 minut. Takže, no já bych to vyšel vykopat, šel vykopat, i sel nejde, jdem to kouknout, ale to zde to bylo. To vylejč. To ty bylo, to vím, tady to bylo, no. Ale bude muset zastavit onem to vetičku. Teď jsem potom to točím, to asi je nějaký problém tady. A není, tak dobře, můžeme točit dále. A co točit? Aha, nemůžem. Tak za to čautě a pápa. Já budu muset vypnout.